problém. Super! Drž, prosím, Drgo! Hej, co to musíš dělat? Au! Je to hrobcí, musíte! Au! Sikár! Au! Au! Černý je pota! Au! Drž! Tak vytahujte mě, vytahujte mě! Tahuj, tahuj, hlada to ženy! Půjdeme! Au! Drž tam, drž! Šupákové! Parádní, parádní, ty vole. Dobré. Tak si mě pust. Tak pust! Pust! Musíš se ho tam pustit. Ona to má. Jo.